Za arena, hlavní nabídka. Pokračnačí. Začal odpočet. Otevřít truhlu. Začal odpočet. Od vesničan. Nový úkol. Sebrat červený lektvar. Zíta se nás zbraň. Schovaná zbraň. Dal červený lektvar. Sebrat červený lekt. Začal odpočet. Dal sebrat červený lektvar. Získán nový. Otevřít truhlu. Inventář červený lektvar. Sebrat oddaný stas. Od schovaná zbraň. Sebrat starý dřevěný št. Sebrat červený lektvar. Získán nový. Sebrat star. Sebrat krát. Sebrat star. Sebrat tas. Dal schov služ. Kladě červený lektvar. Začal odpočet. Dal sebrat čer. Sebrat starou rezavou. Sebrat krát. Sebrat star. Starý dřev. Sebrat klad. Husita. Získán nový. Sebtas. Schovaná zbraň, krát, kladiv červený lek, sebrat čer, sebrat star, začal od sebrat červený lektvar. Získán nový, sebrat inventář červený lek, ta se nás zbraň, raubritter. Schovaná, začátek scény, sebrat starý dřev, husita. Otevřít truhlu. Otevřít truhlu. Schovan husita umírá. Sebrat červený husita. Získán nový sebrat červený lektvar. Získán nový sebrat červený lektvar. Získán nový tasen. Bože, dej mi sílu! Schovaná husita umírá. Další sebrat začal odpočet. Další nepřítel za nula vesničan. Jedna sáh do cíle. Starý obnošený hustas. Další schovan otevřít vesničan umírá. Sebrat ocelovou tyč začal odpočet. Další nepřítel za otevřít truhlu. Sebrat zelený lektvar. Získat vesničan. Získán nový sebrat zlatý lektvar. Zísta se nás. Vesničan umír zdraví. 55 oddaný služebník. Inventář červený lektvar 9 kusů. Inventář. Oddaný zdraví 62% začal odpočet. Další nepřítel za 0001 16. Raubritter. Zdraví, 62 pro Raubritter umírá. Husita. Husita umírá. Další nepřítel začal odpočet. Další nepřítel za 0001 08. Služebník. Zdraví, služebník Tacmi, zdraví, 40 pro husita. V okolí není žádný, husita umírá. Začal odpočet, další nepřítel za 0001 vesničan. Vesničan umírá. Další, začal odpočet, další nepřítel za 0000056. Vesničan. Účinky alko. Inventa. Zdraví, 96, vesničan umírá. Inventář, začal odpočet. Inventář červený lektvar, 7 kusů. V okolí není žádný husita. Zdraví, 70
začal odpočet. Další nepřítel za 00:00:48. Vesničan. Vesničan umírá. Začal odpočet. Další nepřítel za 00:00:04. Vesničan. Další. Zdraví. 50%. Vesničan umírá. Začal odpočet. Další nepřítel za 00:00:04. Jsi v cíli. Vesničan umírá. Husita. Začal odpočet. Další nepřítel za 00:00:36. Další nepřítel, jsi v cíli. Účinky alkoholu. Zdraví. 30. Husita umírá. Začal odpočet. Další nepřítel za 00:00:30. Husita. Husita umírá. Zdraví. 38. Zdraví. V okolí. Zdraví. Začal odpočet. Raubritter. Raubritter, okolí, zdraví. Začal. Od. Další. I husita. Inventa, zlatý lek. Inventář zelený, oddaný služebník umírá. Inventář zelený. Invent vesnič Johan, červený lektvar, 6 kusů. Bože, dej mi sílu! Vesničan umírá. Začal odpočet. Okolí není žádný husita. Začal odpočet. Další nepřítel. Začal od husita umírá. Vesničan. Vesničan. Oddaný služby. Vesničan u okolí není žádný husit služebník. Začal od. Začal služebník umírá. Vesničan. Husita. Vesničan. Husita. Raubritter umírá. Služebník. Vesnič. Začal odpočet. Oddaný služební. Začal odpočet. Inventář. Inventář, husita. Konec hry. Zpět do hlavní na obstřel.